Vážené dámy, vážení pánové, mám vyměřených 5 minut, takže se budu snažit tento časový limit naplnit, ale vyplnit do maxima, protože na takto vzácné události, kterou je konference věnována infrastruktuře CESnet, je to samozřejmě mnohé co říci. Z pozice Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, které je v podstatě National Funding Authority CESnetu, e-infrastruktury CESnetu, je důležité říci, že z našeho pohledu je CESnet skutečně vlajkovou lodí takzvaných velkých výzkumných infrastruktur. Takto je CESnet financován, takto je hodnocen a takto je s ním v České republice legislativně nakládáno. V této souvislosti je zapotřebí říci, že CESnet dlouhodobě je takovou vlajkovou lodí českých velkých výzkumných infrastruktur a naplňuje takových všech 5 velkých P. Jsou to charakteristiky, které většinou uvádím na jakékoliv konferenci věnované velkým výzkumným infrastrukturám a mezi ně lze zařadit jedinečné, unikátní a výjimečné technologické a znalostní zázemí, dále provoz kapacit na principu politiky otevřeného přístupu, celonárodní dopad, čtvrtou je mezinárodní přesah a tou poslední je umožňování uživatelům dosahování špičkových výsledků výzkumu a vývoje. CESnet MŠMT financuje jakožto velkou výzkumnou infrastrukturu od roku 2010, přičemž od této doby prošel CESnet 2 zcela komplexními mezinárodními procesy hodnocení. To poslední kolo proběhlo roku 2017, bylo takzvané interim a slouží jako proces, který má přinést odborné podklady vládě České republiky pro rozhodnutí o financování velkých výzkumných infrastruktur České republiky v nadcházejícím období po roce 2020. CESnet, můžu říct, jako již je tradicí, vyšel z tohoto hodnocení jako jedna z nejlépe hodnocených velkých výzkumných infrastruktur v České republice vůbec. Nicméně, samozřejmě, že jsme obdrželi od Mezinárodní hodnotící komise rovněž poměrně důležitý feedback pro další kultivaci e-infrastrukturního prostředí České republiky. Tím prvním hlavním doporučením, které zaznělo a můžeme ho považovat za klíčové, je vlastně vytvoření ještě mnohem robustnější páteřní e-infrastrukturní sítě v České republice, která by zahrnovala jak CESnet na jedné straně, tak na druhé straně rovněž kapacity e-infrastruktur IT for Innovations a CERIT Scientific Cloud. To znamená, abychom vytvořili páteřní síť, kde ty jednotlivé složky mezi sebou v rámci toho infrastrukturního systému nebudou zjednodušeně řečeno soutěžit, nebudou soutěžit ani v rámci toho hodnocení a v rámci financování, ale vytvoří skutečně robustní infrastrukturní kapacitu, jejíž jednotlivé složky budou vzájemně spolupracovat na technické úrovni, na úrovni managementu, na úrovni plánování dlouhodobých investic a samozřejmě v konečném důsledku vytvoří to špičkové prostředí pro uživatele. Všichni velmi dobře víme, že infrastruktura má v rámci těch velkých výzkumných infrastruktur takové velmi specifické postavení a to z toho důvodu, že i řada těch ostatních velkých výzkumných infrastruktur je plně závislá jak na CESnetu, tak na IT for Innovations, tak na CERITu. Takže kultivace tohoto prostředí je skutečně tím klíčovým aspektem rozvoje infrastrukturního prostředí České republiky do budoucna. Zmínil jsem tedy jeden podstatný feedback, který obdrželi složky e-infrastrukturního systému v rámci toho mezinárodního hodnocení. Jednu podstatnou zpětnou vazbu ovšem obdrželo i Ministerstvo školství a touto zpětnou vazbou je v podstatě výzva k tomu vytvořit v České republice ještě mnohem stabilnější prostředí k financování infrastruktur, tak, aby se vymanili z toho stávajícího, ovšem zákonem zakotveného projektového financování, kterému musí předcházet schválení každé jedné velké výzkumné infrastruktury na platformě vlády na určité nadcházející období.
období. My jsme toto téma již několikrát projednávali na platformě Rady pro velké výzkumné infrastruktury, to znamená poradního orgánu ministra školství pro věcně příslušnou agendu, a do budoucna se budeme snažit skutečně provést takové v konečném důsledku nejspíš legislativní změny, abychom infrastrukturní financování převedli na tu stabilnější úroveň, abychom se vymanili z toho projektového rámce a poskytli i infrastruktuře CESnet potenciál maximálně rozvíjet svoje kapacity v tom dlouhodobém horizontu a v dlouhodobém horizontu rovněž poskytovat vynikající služby uživatelské komunitě. Přeju vám velmi přínosné debaty v průběhu dnešní konference a vzhledem k tomu, že mých 5 minut již před malou chvilkou vypršelo, tak předávám slovo zpět panu kolegovi.